Tak čau čau, vítám tě u nového videa. Dneska to bude takový rychlejší a dáme si porovnávačku mezi dvěma sportovníma filtrama, oba jsou od Rameru. Tady ten je klasická velikost Jetstreamu a tenhle ten je oversize. Ten oversize by měl údajně mít lepší zvuk, takže to vyzkoušíme. No, tak abych to nějak shrnul, tak ten klasický ramár, ten je užší, celkem vodost a je delší. A přijde mně, že na ten první poslech, že je prostě, že to štěká míň. Kdežto tenhle oversize, ten je širší, je kratší, vleze se sem úplně krásně a štěká to teda úplně neskutečně. Takže zůstáváme u oversize verze a jen je škoda, že nejde už rovnou koupit na naftový motor oversize filtr s vedením, že prodávají jenom klasický filtr s vedením a pak se tam musí dokoupit ta oversize hruška. No. Ale každopádně jako rozdíl tam je hodně znát, překvapilo mě to. Myslel jsem si, že tam nebude nic, ale je to hodně znát, takže oversize, palec nahoru.